Dobrý den lidi, dneska vás uvítám u nového videa a dneska to bude video challenge, jenom já a musím si stát tu pičovinu, skurvenou. Dobře, 3, 2, 1. Lidi, je síla. Dobře. Končíme video. Dejte like, jestli chcete, abych tady v tom pokračoval a odběr. A u dalšího dílu. A čau, lidi.